Tak co, děti, zatancovali jste si u našich písniček? My ano, viď, Martinko? Já si myslím, že bychom si teď mohli pustit něco na sklidnění, anebo možná i na spínkání. Myslíš u kolébavky? No ano, a proč ne? Jsou to krásné písně, které maminky zpívají svým dětem, aby měli krásné sny. Kamarádi, hezky poslouchejte, a kdyby se vám třeba chtělo spát, zavřeme oči, zazvoní zvuk.